čest tady přivítat pana Zaorálka, ministra kultury. Pane ministře, co pro vás znamená vlastně tady položit věnec, poklonit se, zamyslet se? Nejste tady poprvé, samozřejmě. No, je to víc věcí, ale to, co mi připadá hodně důležité, je, aby prostě nepřekrylo zapomnění to, co se tady stalo. Protože to mi připadá docela strašné, kdybychom připustili to, že tady, kde místo, se kterým jsou spojeny osudy tisíců a došlo ke tragédii vyvraždění tisíců vlastně československých občanů, tak abychom připustili to, že tohle bude zapomenuto a že to budeme pokládat za něco, co bylo snad nějakým okrajem událostí kolem protektorátu. Tohle si myslím je úplně zásadní, že vlastně nesmíme připustit. Proto jsem rád, že Sobotkova vláda rozhodla o tom, že se vykoupí Lety, rozhodla se, že tady prostě vybuduje se důstojný památník, který zabrání tomu, aby ta řeka Léte překryla to, co se stalo. Takže to je vlastně takový ten první důvod, že já vlastně odmítám to, co se pořád děje, že jsou hlavní oběti a vedlejší oběti. Mně připadá právě tohle rozlišování je možná kořen toho, proč se potom někde vybuduje vepřín, protože se prostě už na to víceméně zapomíná a vypadá to, že se na to může zapomenout. Já jsem rád, že jsme se vydali proti tady tomuhle, že vlastně to rozhodnutí už té minulé vlády jasně dalo dohromady prostředky a rozhodlo o tom, že se začne bourat vepřín a že se postaví něco, co bude připomínat a co udrží v našich paměti to, co se podle mě ono se říká nesmí stát a ono se vlastně to je něco, proti čemu se musí neustále bojovat. A to, co se nesmí stát, je, že už nikdy československý stát, nebo český stát, dneska je to český stát, nemůže, protože on garantuje vlastně životy, majetky a bezpečí svých občanů. A tohle je obrovské poučení, protože tehdy se dá říct, že jsme to nedokázali ochránit řadu našich občanů. A mám dojem, že tohle si musíme opakovat, že v tomhle je byl zpochybněn úplně základní role toho státu, společnosti, ve které naši spoluobčané žili. Paralela toho, co tady teď zaznívá, útoky nebo zásahy policistů současné, spousta Romů se obává toho života tady. Oni mají pocit, že s nimi ta společnost v některých sekcích nepočítá. Vy jste politik, dlouholetý politik. Jak tohle vnímáte, tehle apel těch Romů? Jednak od Činka Růžičky to tady zaznělo, ale i od samotných Romů to zaznělo třeba i na sociálních sítích. Ten apel, že se obávají, že úřady, policie a další se k ním chovají možná dvojím metrem. No. To je to důvod, proč jsem říkal, že se nesmí to nechat zapadnout do zapomnění, protože tady nejde jenom o to, aby se nevrátil nacismus, nebo aby se nevrátil holokaust, ale tady jde o to, aby se nevrátilo to, že některé z naše spoluobčany, že se na ně díváme s pohrdáním, nebo že je pokládáme za občany druhého řádu. Tady si můžeme připomenout, že tehdy v tom té nacistické říši my Češi jsme na tom byli jenom zdánlivě líp, protože dokonce i ti Češi byli odsouzeni dílem k likvidaci, dílem k zotročení a dílem k germanizaci. Takže je to vlastně připomínat si to, co se tehdy odehrálo, je také pro nás obrovské varování, abychom nikdy nepřipustili to, že v té společnosti je někdo vnímán, že má menší váhu než někdo druhý. A to bez ohledu na to, politici se proti tomu třeba nepostavíte nebo nevystoupíte nebo jenom prostě neřeknete, my s vámi počítáme, my chceme. A říkáte to v uvozovkách, promiňte, politici jenom na těchto pětních aktech. To teda ne, protože jsme tak stejně vystupovali teď, když byl ve sněmovně ten návrh, ve kterém se navrhlo, aby se příspěvky hmotné nouzi odebrali a pod záminkou toho, že jsou to, no, se mluvilo sice o těch nejchudších, a oni to vlastně byli ti nejchudší a nejzranitelnější a dokonce někteří používali slovo nepřizpůsobiví. Ale my jsme naopak, nebo sociálně demokratičtí poslanci všichni, jasně dali najevo a řekli jsme to, že tohle jsou základní ústavní práva a nelze připustit, abychom si řekli, že u někoho si dovolíme mu vzít poslední prostředky, aby šel někam bydlet pod most a podobně. A mě nesmírně vadí, že sněmovna, a nebylo mnoho těch, kteří tomu čelili, neříkám, že jsme byli sami, ale my jsme hlasovali jednoznačně a to je podle mě to, co se, to,
To je to fórum, ve kterém se tohle musí pojmenovat a odmítnout. A to je bohužel, v tom má pan Růžička pravdu, že vlastně to není jenom ta minulost, ale je to i vlastně ten dnešek, kdy je třeba proti tomu vystupovat a vlastně vyhazovat vidlemi jakékoliv tendence pohrdat, nebo si dovolit říct, si někteří můžou být vystaveni prostě takové zkoušce, že jim odebere to poslední minimum, které člověk potřebuje k životu. V tom si myslím, je to vlastně živé dneska. A já sama souhlasím, že třeba to odmítat, že třeba proti tomu vystupovat. Děkuji moc. Díky moc. Tolik Lubomír Zaorálek, ministr kultury tady na pietním aktu v Letech u Písku.